Gimpl uzavřel svůj příběh, vezmeme vás na rozlučku. Tajnosti Šárky Vaculíkové z ulice sáhla někdy po drogách? Ve studiu přivítáme držitelku ceny za hrdinský čin roku. Vítejte u dalšího vydání pořadu Volejte Novu. Gimpl s ručením omezeným je ve svém cíli. Tento týden vyvrcholily dvěma závěrečnými díly, které konečně nabídly odpovědi na všechny důležité otázky. Pokud jste finále Gimplu neviděli, nevadí, my vám ho rádi připomeneme. Šestmír Mázl z ordinace v Růžové zahradě 2 se vzpamatovává z velké tragédie. Jak už víte, na selhání srdce mu zemřela milovaná manželka Magda. Na žel ale čas není. Jsou tu děti a domácnost, kterou Šestmír musí co nejdříve znovu nastartovat. V hlavní roli této dějové linky vídáte každé úterý a čtvrtek Petra Rychlého. Evo, hned v lednu bude Nova Cinema vysílat film Město andělů, ve kterém Meg Ryan má hlavní roli. Úspěšný americký sitcom Dvě socky budeme na stanici Smíchov vysílat příští rok. Petře, už zítra poběží Moderní popelka. Byla jednou jedna píseň a 22. prosince i snímek LOL. Hlas Československa už vybírá nové talenty. Právě teď probíhá v NH hotelu v Praze casting, na který můžete přijít i vy. Jinými slovy, pokud jste se nestačili přihlásit a chcete nastartovat kariéru, dveře vám budou i bez registrace otevřeny do dnešní 17. hodiny. Další castingy proběhnou 17. prosince v Ostravě a 18. v Brně. Více na Nova.cz. Jen doplním, že nový hlas Československa bude moderovat ostřílená dvojce Leoš Mareš a Týna. V roli koučů se pak představí Josef Vojtek, Dara Rollins, Mike Spitt, ale i Michal David a Marta Jandová. Práci TV Nova poprvé v historii udělili cenu Hrdinský čin roku. Jejímž cílem je vyzdvihnout příběhy každodenního hrdinství. Naše televize prostřednictvím kampaně vyzývala svědky hrdinských činů, aby se podělili o ty nejinspirativnější z nich a upozornili na všechny hrdiny, kteří se můžou stát podnětem pro konání mnoha z nás. Vítěze už známe, přesněji vítězku Veroniku Svobodovou, kterou teď vítáme u nás ve studiu. Veroniko, dobrý den. Dobrý den. Vy jste držitelkou této ceny, nominaci jste se vysloužila za pohotovou reakci při dopravní nehodě. Co se tehdy stalo? Očima jsem si spočítala asi 4 zraněný. Nakonec posléze jsem se dozvěděla, že jich bylo dokonce i 6. Tak já jsem šla k tomu nejvíc zraněnému, který teda ležel na zemi, měl vyvrácenou nohu o 180 stupňů, byl v bezvědomí. Vy jste strávili celý včerejší den s paní Veronikou. O čem jste si povídali? A teď otázka na vás všechny, jak tahle událost změnila vaše životy. Davide, nechceš být třeba záchranářem? Se po téhle události častěji vídat? V ulici je teď rušno především kolem Adriany. Ukázalo se, že užívá drogy, které navíc i prodává. Pro její představitelku Šárku Vaculíkovou je to profesní výzva. Jak říká ve svých tajnostech, má co hrát. Přišla sama do styku s drogami. I na to jsme se ptali. Krnanově ovládne souboj titánů. Budeme svědky boje mezi bohy samotnými, který může zničit celý svět. Vše má na svých bedrech Perseus, který může uspět pouze v případě, že přijme svou moc a sílu jako bůh a vzepře se svému osudu. Své tipy za chvíli představí i stanice Fanda, Smíchov a Telka. Nova Cinema plní filmové sny. Důkazem je naše divačka Petra z Jablonce nad Nisou, která se v rámci 6. narozenin naší filmové stanice vysoutěžila pohádkovou výhru. Exkluzivně mohla s naším štábem vycestovat na evropskou premiéru Nového hobita. Podívejte se, jak to v Berlíně vypadalo. Na videoportálu Voyo najdete tento týden opět několik filmových novinek. Určitě se nenechte ujít povedené drama Obhájce s Matthewem McConaugheym v hlavní roli. Dětem puste vánoční animovanou pohádku Sobík Niko, která je jako dělaná na adventní víkend. No a kdo má rád akční filmy s legendárním Arnoldem Schwarzeneggerem, toho pobaví snímek Konečná. Teď potěšíme hlavně pány. Minulý týden spatřil světlo světa první kalendář stanice Fanda. Je plný všeho, co takový Fanda miluje, tedy sportu, aut i žen. Na slavnostním křtu nechyběla ani kamera Volejte Novu. Pokud vám v našem programu chybí nějaká ta česká klasika, jednu bych tu pro vás měla. Zítra ve 20 hodin a 20 minut budeme na Nově vysílat slavnou komedii Slunce, seno, jahody. Tipů ale máme daleko víc. Tady jsou. Na portálu TN.cz probíhá až do čtvrtka soutěž o nejkrásnější vánoční výzdobu. Ještě tady máte šanci se zapojit a vyhrát jednu ze skvělých cen, mezi kterými najdete zájezd nebo chytré telefony. Stačí jen vyfotit svoji vánoční výzdobu a přihlásit ji na TN.cz.
Z dnešního vydání Volejte novu je to už všechno. Jen vás chci upozornit, že příště pro vás připravujeme speciální vánoční díl, ve kterém představíme celý vánoční program a dokonce zaspívá i vítězka Hlasu Československa Ivana Bagová. Příští sobotu se na vás budou těšit Lucie Borhiová a Michal Hrdlička. Já se na vás budu těšit u počasí, přeju vám hezký víkend a dál sledujte novu.